prosím, Hejsku, já se musím pomluvit ze zastupitelstva, protože mi čeká cesta na opačný konec Čech a musím tam ještě nějak dojet, aby mě tam zkomplikovali někde a tak. Takže přeju zdar zbytku jednání a hezký večer. Michalovi hrátka. Takže dál bychom pokračovali. Já budu přijít. Tak já bych si myslím, že další bude číslo. Číslo jedné, číslo čtyři. Dalším bodem je bod číslo jedna, tedy úvodní bod číslo jedna, úprava rozpočtu 2021. Tady to je to tedy od číslo 4, kde se jedná o rozpočtové opatření. Dříve jsme tomu říkali změnu rozpočtu. Jestli připomenu, že jste na minulé schůzi zastupitelstva schválili přijetí dvou dotací, a sice dotací na pečovatelskou službu a na ty strategické dokumenty města, čili naší povinností dneska je zapracovat tyto částky do rozpočtu. A to se tímto myslí, nic dalšího tam není. Je tam, co se týče toho část dotace na strategické dokumenty, tak je tam jenom určitá část toho, není to tam celé. Vše, proto děkuju. Ta dotace je rozložena na rok 2017-2018 a nevíme, jakou část dostaneme v letošním roce. Proto v této úpravě je ta část, kterou jsme obdrželi. V roku, když dostaneme další část, možná asi na čtyři etapy, tak se udělá další opatření. Ta dotace se čerpá? První část, kterou jsme dostali na rok. Až se vyčerpá ta první etapa, dostanou se další peníze. Čili to jsou peníze, které jsme dostali. Ty jsme dostali už tam. Proto ta částka taková, jak na tady. Tak, diskuze. Když se mohu, to patří takové hodně stručné, tak já bych si dovolila jenom takovou malé doplnění. Pod položkou 31.19 máme fond školského rozvoje. A protože máme průběhu roku vždycky se objeví v zápise z rady, že se rozdělují jakési sociální výpomoce. Bych byla ráda. A dovoluji si teda za nás navrhnout, jestli bychom nemohli vytvořit ještě položku, která se bude jmenovat třeba Fond sociální výpomocí nebo něco sociální fond, který by měl také svoji položku v rozpočtu města s částkou, já nevím, na celou, kolik tak za rok jsou ty 150 tisíc nebo... Ale ta částka je. Ta je, ale 150 tisíc je schovaná, jak je pečovatelská služba, tak 150 tisíc z toho je položka, která se čerpá na sociální výpomoce. Jo, a teď není problém. Dobře, není problém, tak pro příště rozepíšu na dva řádky. 150 tisíc toho je na ty sociální výpomoce. Tak, dobře, takže částku máme jasně danou, nicméně bych navrhovala a asi bych byla ráda, kdybychom to mohli připojit do usnesení, abychom vytvořili jakási pravidla, aby rada města vytvořila pravidla pro poskytování peněz jednak z fondu školského rozvoje, protože jsem se dotazovala pana tajemníka, jestli jakási pravidla existují a bylo mi odpovězeno, že neexistují. Myslím si, že by bylo fajn, kdyby ty peníze, protože to není ani 40 tisíc malá částka, aby bylo jasně zřetelné, k čemu ty peníze jsou určené, a to samé by asi bylo hodné, aby se týkalo i těch sociálních výpomocí, aby potom ti příjemci se neptali vlastně, proč dostali oni, proč nedostal nikdo, nebo proč dostali jakou částku a na co je to určeno. Je to jako můj návrh, nebo za nás to na rozvoji připadáme to jako systému výkonu, nic. Já si k tomu můžu říct, tak o těch sociálních informací trošku je problematické, protože tam jsou vlastně dvě skupiny. Jedna skupina je z peněz, které na konci roku zbydou, kdy se v podstatě dává rodinám postižených dětí. A ta druhá skupina moc do těch pravidel neposvědčuje, jsou naprosto individuální žádosti, které se ne žádosti, ale potřeby, které se řeší v průběhu roku, pokud ani nevíme, co přijde. Jaká rodina, která
takže tam jako, když vytvoříme pravidla, tak může nastat spoustu případů, které do těch pravidel nebudou pasovat. Čiže to je fakt individuální věc, taková je záchranný fond, jako, takže nevím, jestli tam ty pravidla by se pak jako dobře plnila. To školské rozvoje samozřejmě, jo. Já si myslím, že může být jasno, jestli ty peníze jsou určené na vzdělávání učitelů, nebo já nevím, na vybavení školy, na těmi speciálními pomůckami, ale myslím si, že by to mělo být řečeno i třeba, jaké ty části jsou jednotlivým školám určené, jestli je to rovným dílem, nebo podle počtu žáků, nebo podle toho, co zrovna škola by potřebovala zakoupit a tak. Tak bych se přemlouvala za to, jestli bychom to pravidla mohla zadat. Já bych teda nerada jakoby ustoupila od toho našeho návrhu jenom tím, že je to obtížné to vytvořit. Myslím si, že by bylo vhodné opravdu vytvořit fond těch sociálních výpomocí, který by se jmenoval opravdu fond a nebyl zkoumaný pod nějakou položkou, aby ta informace byla na webu města, aby lidé, kteří se třeba přestěhují a nevědí o této možnosti doteď, tak aby věděli, že můžou čerpat, že můžou žádat o nějaký příspěvek. A ta pravidla může být... To není dotační fond, to je opravdu, opravdu takový individuální fond a nezveřejňují se některé ty výpomoci, kde opravdu se jedná nějaké rodinné tragédie. Takže jako no to jestli, je ale to záchranný fond a to není dotační fond, to celá ní já nebudu rozhodně o žádném dotačním fondu, chápu to tak, že to je příspěvek městský. Neměl by tam být žádná soutěž, ale nějaká pravidla a to, že, tadyhle, že v rozpočtu tu sumu peněz máme, to by mělo být veřejně známé. Měli byste ochotu se toho chopit, aby to omítali? V rámci jakého našeho pracovního úvazku? Zastupitele. Jako zastupitele, za zastupitelskou odměnu. Já bych jako viděl, že by bylo dobré, aby to nedělal stále jenom rada. Já uvítám vaši spolupráci. Rozhodně v tom nějakým způsobem pomoci můžeme, výborně. Ale určitě dáme do usnesení. Rada má svůj městský aparát, úřednický a myslím si, že tohle je v kompetenci rady města a že to může svému nějakému hodně stanci dělat. Já navrhuji, aby jsme to tam dali, je potřeba, aby školský rozvoj měl svoje pravidla, to je pravda. Ta druhá záležitost se může nějakým způsobem, určitě kdo chce, najde řešení, jak to napsat, ale buďte s tím udělat. No ne, je to tak, je to potřeba, aby jsme všichni přeložili ruku v dílo. Já si myslím, že vy jste k tomu hodná. Zdá se mi. Myslíte z pozice zahajitka? Ne, z pozice zastupitele, ale jsme tady zřejmě o tom představit. Já vás třeba nechci přesvědčovat. Proč ne, je to správný. Já si ale netrvám na tom, prostě to nemůže být součástí usnesení, já to říkám jako vždycky, ale určitě to tam dejte. Tak, pojďme dál. Nemáte nic dalšího. Prosím vás, to usnesení, tak jak... Můžu teda přečíst návrh usnesení, aby to se ukázalo. Já počkám, až se vypovídají. Tak, zastupitelstvo města, čili to usnesení 1.16.2017, zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 2.2017 města Lipčice nad Vltavou s celkovým výdají ve výši 650 838 500 korun českých a celkovými příjmy 650 838 500 korun českých, včetně zapojení zůstatku z roku 2016. A teďko bude věta, vy říkejte. Zastupitelstvo města pověřuje radu města ve spolupráci s příslušnými zastupiteli. Se všemi zastupiteli. Může se to být. Jo, jak chcete. Můžete tam dát hodně i zastupitel za Český občanský spolek, vypracovat pravidla fungování Fondu školského rozvoje a Fondu sociálních pomocí, ale pokud můžeme říct, že ten fond existuje. To máte tam něco, co by se... To je položka sociálních pomocí, to není fond, to je něco jiného, je to položka. Pravidla čerpání položky. Protože jestli může vytvořit nějaký
jakýkoliv fond, ale musí ho vytvořit zastupitelstvo. Právě. Nemůžeme najednou říct pravidla fondu sociálních výpomocí. On nebyl založen v podstatě, že jo? V tom případě by bylo vhodné, aby ještě tam byla jedna část toho usnesení, a to, že zastupitelstvo vytváří fond sociálních výpomocí. To dneska nejde. To musí projít radou, to musí projít finančním výborem a pak teprve se můžou udělat nějaký takový, protože udělat a není statut toho fondu, není nic, nejsou pravidla, to nejde vystřelit takhle od Boha. Pravidla čerpání položky, to můžeme. Teď se zeptám, stihnula navrhovat komise Vladimír, jestli zastane? Ne. Budeme čekat. Jak se to jmenuje? Položka na ty školy. Fond školského rozpočtu. My bychom to usnesení, ten návrh usnesení rádi upravili v tom smyslu, že se bude týkat jenom fondu školského rozvoje. A kdyby se připravili. Dobře. Já si to budu přištění usnesení pamatovat. Dobře, tak je ta věta, ta zní, rada města se prověřuje. Zastupitelstvo města pověřuje rada města ve spolupráci, aby ve spolupráci se zastupiteli. Pověřuje se společně zase se zastupiteli za los ke zpracování návrhu pravidel čerpání fondu školského rozvoje. Zeptám se, chce ještě někdo korigovat usnesení? Není to tak, takže nechám usnesení hlasovat. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Teďka to můžu, počkejte, teďka to máme teda 14, to znamená, že 13 pro. Spočítejte si to, hlasujte, kdo je pro. 13. No, kdo je proti? Kdo se zdržel? To souhlasí, že je to 14. Tak,